Dobrý večer, vážení přátelé. Hostem Studia Beta Svobodného rádia je dnes opět po nějakém čase emeritní místopředseda KSČM, pan doktor Josef Skála. Pane Josefe, já vás tady po čase vítám a první otázka. Dobrý večer a první otázka. Jste už zdraví? Ano, hlas už zdá se je normální a můžeme malinko zachlípnutý místy. Takže. Hezký večer sluchačům. Tak první taková otázka. V tisku se objevilo, že jste zakládal Restart. Je to skupina lidí, kteří se snaží obnovit důvěru KSČM mezi nejenom mezi svými členy, ale vůbec i mezi populací, mezi lidmi. Jak to vypadá a jak pokračujete a co s touto akcí nebo s touto iniciativou, jak to s ní vypadá? Ona se formuje už delší dobu. Vznikla spojením dvou proudů. Ten první, a to je velmi sympatické, založili mladí kluci, mladí komunisté a další levičáci, hned po neúspěšných sněmovních volbách před rokem a měsícem zhruba, nebo rokem a 14 dny. A souběžně běžela diskuzní platforma uvnitř ze si členské základny strany, která byla korespondenční, byla přísně vnitrostranická, aby nikdo nemohl jaksi obvinit z čehosi, co by mohlo ublížit straně. No a po těch komunálních a senátních volbách, které dopadly opět katastrofálně, se tyto proudy spojily, oslovili další a sformovali se do, říkáme tomu zatím, platformy Restart. Ta platforma narazila na velmi podrážděnou reakci některých činitelů, bohužel reakci obsahující vyslovené lži. A je to legrační, když někdo říká, že nás je 12, dokonce 11 někdy. A první výzvu, kterou jsme adresovali členům ústředního výboru Komunistické strany Čech a Moravy, podepsalo za 7-8 dní zhruba 700 možná i víc lidí. Ten přesný počet nemohu stanovit, protože kromě stovek jednotlivců, to byly i desítky a desítky kolektivů, to znamená základních organizací a i některých okresních výborů strany. A tam to můžeme přepočítat pouze koeficientem nějakým, řekněme, 10, 15, 20, to bývá různé, lidí v tom kolektivu. A tady by to oscilovalo někde mezi, já nevím, 650 a možná 900. A ty podpisy se dál hromadí, čili jedná se o záležitost, která není žádným sektářským podnikem, nemá žádné rozbíječské úmysly a pohnutky, jak se jí zlolajně připisuje. Naopak, abyste to řekl pěkně, česká parlamentní levice je ve velmi vážné krizi a stojí někde na hraně propasti, do které může spadnout. To se bohužel týká obou parlamentních stran. A naše ambice je nepřipustit, aby se to stalo, protože České republice bez schopné levice by byl hůř. Levice patří do politického spektra všude a zvlášť v takových, řekl bych, etapách, jako je dnešní vývoj České republiky a Evropy a světa kolem nás. Naše země potřebuje svěží, bojovnou, nebojácnou, suverénní levici. Takže Restart. Restart, který není ani nějako omezen na Komunistickou stranu Čech a Moravy. Tu osobností, tak či onak levicové jsou a nejsou to naši členové. Namátkou uvedu europoslance Honzu Kellera, profesora Oskara Krejčího, známého politologa Zdenka Zbořila a mohl bych v těch jménech pokračovat ještě dlouho. Ti lidé vnímají naši iniciativu velmi vstřícně a my je v nejbližších dnech i oslovíme určitou korespondenční akcí, kde se i jich zeptáme na názor na několik otázek. První, čím to, že když volby vyhrávají protestní hlasy, právě v této době levice, která by měla být jejich mluvčím, ztrácí stále víc i ve volbách a ztrácí se jakoby z politické scény. Za druhé, čím to, že levice ztrácí, a bohužel včetně strany, k níž patřím, oporu i v těch vrstvách společenských,
u těch konkrétních lidí, kteří ji neváhali volit i v dobách, kdy to bylo možná pro ně ještě jaksi obtížnější a někdy existenčně je to mohlo ohrozovat a tak dále. Hlásili se k nám. A dnes se u nás mnozí odvracejí. A za třetí, kde tedy vidí každý z těch oslovených ten největší dluh, který je třeba napravit? Čili touto cestou půjdeme, ještě si o tom jistě popovídáme. Popovídáme. Já se vrátím k tomu loňskému sjezdu, kde jste kandidoval na předsedu KSČM a velmi těsně prohrál. Já jsem se potom úplně náhodou povídal s jedním členem ústředního výboru a dozvěděl jsem se zajímavou informaci. Já nemám právo říkat to jméno, protože od toho nemám žádný pouvoir, ale ta informace tam zazněla. Co říkáte tomu, pane Josefe, že tajemníci, a to jsem netušil, to jsem se, protože nejsem v těch strukturách zběhlý, tajemníci, okresní tajemníci jsou placeni jakoby z povolání, mají toho zaměstnání. A před tou volbou dostali tito tajemníci informaci o tom, že Skála chce tyto placené funkce KSČM, tedy okresní a krajské tajemníky a předsedy, chce zrušit jako placenou funkci. A to bylo právě proto, že pan předseda stávající Vojtěch Filip tyto placené místa ze strany jakoby zachová. Na můj dotaz, kde na to strana bere peníze, když má teďka poměrně, řekl bych o velkou část menší státní příspěvek, tak mi bylo řečeno, že KSČM je bohatá strana, že má nemovitosti, jejíž hodnota je v řádově v miliardách a z těch nemovitostí, že získává velmi lukrativní pronájmy, takže si může dovolit své stranické, politické, stranické pracovníky platit. Prosím vás, pane Skálo, vy jste někdy prohlásil, že byste, pokud byste se stal předsedou KSČM, že byste tyto placené funkce rušil a zavedl neplacené dobrovolné, abychom teda se dobrali pravdy. To je samozřejmě velice primitivní demagogie. Já jsem naopak na tom sjezdu předložil jako přílohu své písemné prezentace, co bych navrhoval, aby strana dělala, aby napravila ty svoje trestuhodné výsledky. Tabulky a analýzu toho, jak se vyvíjí finanční zázemí strany následkem seriálu velmi neúspěšných voleb. A navrhl jsem, že naopak strana musí začít si vydělávat i na politiku, protože nemovitosti máme, ano, to je pravda, není málo, ty malý, velmi amatérsky malý a nechci to nás rozvádět, to se nehodí, to bač bych. Mně spíš šlo o to, že jste opravdu pronesl. Mně spíš šlo o... Já vás špatně myslím. Já taky, nějak tam to začíná blbnout. Začíná to blbnout, už je to zase lepší. Takhle, to je, jak někdo říká, špinavé prádlo, já ho nebudu prát do éteru. Je to samozřejmě sprostá lež. Tak, já to jsem chtěl slyšet. Naopak, já jsem řadě předsedů okresních výborů říkal, že jestli to takhle půjde dál, tak nezbyde nakonec ani na ty jejich výplaty. A aby zbylo i na ty jejich výplaty, se musí zásadně změnit politika strany, obraz strany ve veřejnosti, aby v nás lidé znovu získali mnohem větším počtu důvěru, aby nám dali svoje hlasy, protože nemá cenu zastírat. Pro nás státní příspěvek za volby je klíčovým finančním zdrojem. My nejsme nominanty kapitálu, který by nás, do nás pumpoval peníze, abychom opak přihrávali nějaké kšefty. Čili my jsme závislí na příspěvcích, na státních příspěvcích za výsledek voleb, a z části v podstatě, nechci říct zanedbatelné, ale rozhodně ne dominantní, i na jistých výnosech z nemovitostí, které máme. I že ty výnosy, jak si uživí okresní naše zaměstnance, když to tak řeknu, to je prostě nehoráznost, tak to není. Dobře, já jenom říkám to, co jsem se zvěděl, protože já si to vůbec netušil.
Další taková věc, která velice, ale velice teď poškodila jméno KSČM, bylo vyjádření pana Jiřího Dolejše vůči vyznamenanému Jarkovi Nohavicovi, který dostal od prezidenta Putina Puškinovu cenu, a hlavně, že si tam pro ní jel a dokonce za tu cenu poděkoval v ruštině. Pan Dolejš se tam vyjádřil, že jsem se úplně divil, že toto může říct člen KSČM, a vrcholný člen KSČM, poslanec, a spíš bych ho zařadil do té party těch neziskovkářů, sluníčkářů, spíš pirátů, topkařů a těch stran. Jak jste to, určitě jste to zaznamenal taky, jak se na to prosím vás díváte? Já jsem už zaznamenal reakce od našich posluchačů, protože vědí, že my tady dost často spolu povídáme, a byly to reakce vůči panu Dolejšovi vesměs negativní. Tak jak to vnímáte vy, prosím vás, pane Skálo? Tak jednoznačně, teď i umělci, kteří v životě komunisty nebyli, na ten bláznivý útok na Jarka Nohavicu, velkého barda Ostravska, nejenom Ostravska, člověka neobyčejně talentovaného a oblíbeného, lidé, jako je František Ringo Čech, aby mohli jmenovat spoustu dalších, se vyjádřili jednoznačně, ať tyhle ti blázniví sluníčkáři do Nohavici nekopou, že mu nesahají ani pokotníky, ať si to laskavě odpídolejš, tak jako v celé řadě jiných případů, neváhá se připojit k, nevím, nechci být prostý, ale k té velmi zvláštní sortě lidí pokřikujících na ostatní v cizím zájmu. A jestli Jiří Dolejš pronáší podobné výroky, tak já se za to stydím. A víte, já dostávám čím dál tím víc dopisů lidí, kteří, mailů samozřejmě hlavně, kteří se také diví, jak je možné to či ono. A dostávám dokonce maily, které poslední době říkají zhruba následující. Možná si Jiří Dolejš uvědomil, že jeho politická hvězda končí příštími volbami do sněmovny nejpozději, budou-li v roce 21, tak tedy v roce 21. A někteří ho podezírají z toho, že snad má nějaký mandát od někoho jiného a že ten mandát teď chce splnit co možná viditelně a křiklavě, aby jaksi jeho pokračování životní potom bylo nějak tomu odpovídající. Já se do těchto spekulací nechci pouštět. Jiří Dolejš se otírá i velmi sprostě o moji maličkost, pronáší výroky typu, že jsem stará hajtra, tak to je tak na úrovni prostě báby ožralé rumem na pavlači, to normální člověk neřekne. Já myslím, že to mluví samo za sebe, a pokud je o jeho pozici uvnitř komunistické strany, no tak já bych rád připomněl to, co je největší mediální tajemstvím. Když se konal 10. sjezd, tak Jiří Dolejš kandidoval na post místopředsedy strany za úsek, který léta, za který zodpovídal, kde také formuloval volební programy a tak dále, které vyhořely. A znovu bych chtěl připomenout, že v prvním kole těchto voleb z 313 delegátů Jiřímu Dolejšovi dalo hlas 41. Mně v tom prvním kole dalo 139 delegátů hlas. Jestliže člověk, který dostal 41 proti 139, si osobuje právo někoho kádrovat, všelijak ho urážet a podobně. A já u sebe uvádím, ne protože bych byl pupkem světa, ale já se prostě divím dvěma věcem. Té první se nedivím. Já chápu, že média, která české levici nejsou nakloněna, mají Jiřího Dolejše jako svého velkého favorita. Tomu rozumím. Ale čemu nerozumím a nikdy rozumět nebudu a budu se na to tázat veřejně znovu a znovu, když si skupina lidí, které politika neživí z velké části, usmyslí, že nenechá padnout českou levici do propasti a založí platformu Restart, tak se na ní sesype spousta urážek i od vedoucích činitelů strany, kteří by měli být vděční, že se někdo o to pokouší, a měli by s ní vést dialog. Nikdo nám takový dialog nenabídl. A když Jiří Dolejš pronáší věci, které jsou zcela za hranou nejenom levicového, řekl bych, kréda, ale elementární lidské slušnosti, nikdy jsem neslyšel, že by například předseda UV KSČM Vojtěch Filip se veřejně
jakkoliv distancovalo podobných výroků. Tento dvojmetr je příznačný sám o sobě. Další taková záležitost, kterou hodně lidí mi psali už před tímto pořadem, abych se vás zeptal, co říkáte na to, že KSČM zaprvé podpořila tuto vládu, která je v rozporu se zájmy lidů, ale hlavně, že se vůbec KSČM ostře a hlasitě nevymezila proti tomu, co nám tady hrozí. Mám teď na mysli Istanbulskou smlouvu nebo úmluvu, která by se měla projednávat i v parlamentu a která nám de facto připravuje půdu pro organizaci Grévio a neziskovky, které budou krást děti. Krásně o tom hovořil monsignor Piťha v svatovické katedrále, za což, a to bude moje další otázka, za co získal trestní oznámení, ale hlavně, že vůbec se nevyjádřila vedení KSČM k tomu, že Spojené státy ústy Donalda Trumpa hodlají vypovědět smlouvu s tehdejším bývalým Sovětským svazem, nástupnickým státem je Ruská federace, o zákazu rozmisťování raket středního doletu do členských států Evropské unie. Já jsem nikde nezaznamenal, že by proti tomuto ostře vystoupili vaši představitelé. Takže moje otázka zní, co na to říkáte, pane emeritní místopředsedo? No, je spousta otázek, kde bych očekával jasné stanovisko, a kde to stanovisko nepřichází. Lidé si docela právem kladou otázku, proč tomu tak je. Vy jste to spojil, ano, nebo lidé to spojují s tím, že jak si jsme podpořili vznik vlády. A my jsme se o tom několikrát na vašich vlnách bavili. Sama podpora vzniku vlády není žádnou svatokrádeží, ale měla se odehrát za zcela odlišných podmínek. Já stručně rekapituluji. Měl být vítězem voleb veden veřejný dialog, kde by se znovu a znovu nastavovaly skutečné národní a sociální priority i věci, které on slíbil ve volebním programu, a byl by konfrontován s oporou v široké veřejné mínění ve všech podobných otázkách. To se nestalo. A nestalo se to do hlasování o důvěře vládě a neděje se to ani dnes. Takže já to zkracuji tak, že říkám, že parketou strany našeho typu je být radikální opozicí. Jako radikální nás žel vnímá už jen velmi málo kdo a v poslední době nás lidé přestali vnímat jako opozici. A taková politika nebo taková strana, bohužel říkám to s hořkostí v hlase, může najít oporu pouze mezi lidmi, kteří si té změny, zásadní změny ještě nestačili povšimnout. A máte pravdu, že se to týká i tak zásadních věcí, jako je například smlouva INF o raketách středního doletu. Ne, že by snad nikdo se nevyjádřil, to tak úplně není. V Halo novinách se k tomu vyšly komentáře a podobně. Ale máte pravdu, že když jsou pozvány jaksi nejviditelnější tváře naší strany na televizní obrazovku, tak tam podobné stanovisko neuslyšíte. Bohužel tam neuslyšíte stanovisko, které by veřejnost očekávala i k tomu, že si poslanci hodlají navýšit svoje příjmy do jaksi faraonských výšin. A takže boduje i na toto téma, bodují jiné politické subjekty, jako je Tomio Okamura, jako jsou někteří další. A naše chlapce a dívky nějak není slyšet na tohle téma. To samozřejmě straně velice ubližuje. Já nemám nejmenší důvod k tomu mlčet, protože mně jde o to, aby tato strana se nepropadla nikam. Brzy bude slavit 100 let svého vzniku. Lidé za ní, tisíce lidí za ní neváhali cedit i krev. A zakšeftovat tohle všechno za nějaké takové mlčení a nějaké hrátky, to je naprosto nepřijatelné a to dlouhodobě nemůže vydržet. Další takový dotaz, který jsem tady dostával, a já za ně děkuju, co mi už vaši posluchači posílali předem, tak jestli vaše platforma, oni to nazvali, myslím, že to byl dokonce předseda vaší strany, který řekl, že se jedná o sektáře, o sektu, nebo tak zdali jste se snažili oslovit vaše skupina i například Klub českého pohraničí,
protože on, já dostávám pravidelně od jednoho našeho kamaráda a věrného posluchače Jendy Sopavy, pravidelně dostávám jejich tiskoviny a oni jsou v podstatě levicoví, vzešlí z toho, co dělali a jsou zděšení tím, jak se vyvíjí situace v poslední levicové straně, i když už zase říkám, já tam nevidím nic levicového, tak jestli se hodláte ve svém restartu obrátit i na tyto lidi, na tyto skupiny podobně, oni jsou ještě další, kromě Mladých komunistů, třeba říkám Klub českého pohraničí. Určitě, tak zaprvé mezi signatáři těch výzev, které jsou přísně vnitrostranické a jdou k samému jádru věcí, to znamená, co se lhalo, kdo by co měl dělat a kdo by co neměl dělat a tak dále, tak mezi signatáři těchto výzev jsou samozřejmě desítky aktivistů Klubu českého pohraničí, kteří jsou zároveň komunisty. Za druhé, mezi signatáři, jestli někdo říká, že jsme nějaká parta pomatených sektářů, tak to je opravdu jenom zmý jazyk může vypustit. Víte, mezi signatáři jsou osobnosti typu armádního generála Miroslava Vacka, posledního ministra obrany za socialismu a potom ještě ministra za České a Slovenské federativní republiky, o kterém i dnešní důstojníci, když je neslyší jejich nadřízení, tak vám řeknou, že to byl poslední ministr, který své práci rozuměl. Já to slyšel taky. Takový Marek Obertel to říká klidně nahlas všude a jak se za to nestýdí a Marka já si velmi vážím za jeho ostatečné postoje, je to navíc velký odborník. Takže to je křeč vykládat, že jsme nějací sektáři, ba naopak, my chceme levicovou, řekl bych, oporu levicové politice získat na podstatně širší bázi, než je tomu dnes v případě obou parlamentních levicových stran. Už jsem tu naznačoval, že se budeme obracet i na osobnosti, které nejsou nějak stranicky organizovány. Já jsem zahájil jednání s levým křídlem sociální demokracie, s Jaroslavem Foldinou, Karlem Šplíchalem a dalšími osobnostmi, které mají také problém s tím, jak se vyvíjí sociální demokracie. Máme spolu velmi korektní přátelský vztah, vyměňujeme si určité pohledy, názory a slíbili jsme si, že ten restart s nimi takovou diskuzi veřejnou, seminárovou diskuzi, to všechno je před námi. My se teď musíme konstituovat tak, abychom byli zcela jaksi nezranitelní vůči tomu pokřikování. Konstituace jako zcela nezávislý subjekt, který u nikoho nebude testovat, jestli je členem té či oné strany. Jediné, co bude směrodatné, je, má levicové krédo a má co říct k tomu, jak vrátit levicové politice druhý dech a polít jaksi emancipační potenciál české levice živou vodou. To je směrodatné. Čili kecání o tom, že jsme nějací sektáři, je groteskní. Naopak, my se rozkročíme nepoměrně víc, než obě parlamentní levicové strany dohromady. Já se zeptám na další takovou docela závažnou otázku. Já jsem nebyl nikdy členem strany komunistické, neznám ani její stanovy, tak jestli budu říkat nesmysly, tak se to omlouvám, ale většinou v každé politické straně je jakýsi institut, který dává členské základně možnost při v podstatě nesouhlasu nebo rozčarování z práce vedení strany, tak dává možnost svolat mimořádný sjezd, na kterém by se mohly řešit i personální otázky. Nedomníváte se, že teď, když viděl jsem minulý týden, jsem viděl zase výzkum veřejného mínění a podle CVVM by se už dnes KSČM do parlamentu nedostala. To znamená, že je, řekl bych, za minutu 12. Nedomníváte se, že zaprvé se ptám, jestli takový institut je na svolání mimořádného sjezdu a personálních změn a za druhé, jestli o tom uvažujete, pokud teda to lze takhle veřejně prezentovat. Já řeknu to, co se veřejně prezentovat asi může. My máme ve stanovách institut mimořádného sjezdu, ten lze svolat za předpokladu, že se proto rozhodne buď více než polovina členů ústředního výboru, anebo
iniciují to minimálně, iniciuje to minimálně třetina okresních nebo krajských organizací strany a schválí to potom dvě třetiny těchto organizací. My jsme vyzvali, ta platforma vyzvala k svolání mimořádného sjezdu, zatím to neprošlo. Já tady učiním drobný výklad a snad nikoho neurazím. Víte, Komunistická strana Čech a Moravy se skládá v zásadě ze tří segmentů. První jsou lidé, kteří, těch je nejméně, které ta politika živí nějakým způsobem. Já tím problém nechci urazit nikoho z poctivých funkcionářů, kteří jsou za tu práci placeni. Ti v těch okresech a podobně jsou placeni velice mimořádně skromně, já to říkám diplomaticky. Ale nějakým způsobem na tom závisí. Druhou skupinou je, ta je nejpočetnější, to jsou lidé ve velmi důstojném věku. Protože generační obměna strany díky bezpohlavní politice, díky takové vyprahlosti myšlenkové a tak dále, se zadrhla. Ne, že bychom neměli mladé lidi, ale máme jich málo a mnozí bohužel z těch, kteří k nám vstoupili, poměrně brzy z té strany odešli, zjistili, že se vlastně po nich nic smysluplného až tak nechce. No a ti to, jak si lidé ve velmi důstojném věku, a to je velmi individuální, někdo je čilý duševně v 90 a někdo v 65 už jaksi za zenitem, mají z velké části docela omezený zdroj informací. Takže když to hodně zjednoduším, tak si večer sednou ke zprávám televizním a tam vidí občas některé naše tváře. Jsou to jedny a ty samé tváře a ty tváře říkají to, co říkají. Redaktoři je v podstatě ani netrápí. A takto staří lidé se mnohdy radují a říkají, je, to je dobře, on je tam a on je tady, zaplať bambu, že ho tam máme a oni ani netrápí. A příliš neskoumají, co říká nebo neříká. Takže s těmito lidmi, a velmi se omlouvám každému, kdo by se to mělo osobně dotknout, je poměrně snadné manipulovat. A pak je třetí skupina, to jsou lidé, které politika neživí a kteří jsou mentálně i jinak aktivní věku. A to je zase velmi individuální. U někoho to může být 50, 40 a někdo je velmi, velmi agilní, když mu je kolem 70 i víc. A tito lidé, já to si troufnu tvrdit naprosto kategoricky a všude obhájit, tito lidé chtějí, drtivá většina chce zásadní změnu politiky a samozřejmě i tváří, které ji vedou. Jenomže složení ústřední výboru je takové, že nadpoloviční většinu jeho členů tvoří lidé, které politika živí. A já myslím, že posluchač si dokáže spočítat, co to znamená, nakolik se tedy názor členské základní strany obráží potom v rozhodování toho ústředního orgánu. Já bych právě tohle chápal tak, že ti lidé, kteří s tou politikou živí, a předpokládám, že to nejsou lidé nemyslící anebo omezeně myslící, tak právě proto by měli vědět, že nad celou KSČM, ale ono i nad ČSSD, to znamená nad oběma dříve levicovými stranami, takže visí Damoklův meč, nedostání se do sněmovny. A tito lidé, kteří by měli put sebezáchovy a chtěli by pracovat za peníze v politice pro blaho národa, tak by přece pro Boha měli mít oni sami zájem na tom, aby se změnilo toto vedení, které prohrává jedny volby za druhými a čím dál tím větším debaklem. Nemyslíte si, pane místopředsedo bývalý, že takhle by měl uvažovat každý racionální politik? Já si přirozeně myslím, vidím ale zároveň do duše některých z těch kolegů, kde já to malinko popíš. Není ten les generalizovat, jsou mezi nimi rozdíly velké. Některé obdivují za to, že ve velmi skromných životních podmínkách dokážou být nezávislí na tomhle všem, dokážou mít svůj názor, dokážou ho formulovat nahlas. Ale jiní jsou mnohdy v situaci, kdy jsou ve věku někde na hraně. Jsou notoricky známi v tom okrese, že jsou to představitelé komunistické strany. Kdyby si měli dnes hledat nějaké jiné zaměstnání, tak by to pro ně mnohdy bylo velmi obtížné. A vy máte svatou pravdu. Tady by člověk očekával půd sebe záchovy. Pro Boha řešme to ještě, dokud je čas, nebo je úplně pozdě.
No a tam někdy se působí ten moment, ne, já nechci říct dobrý každý den, to bych je urazil, ale jako přikrčím se, vydržím, ten rok, ono to ten rok, ty dva roky vydrží a tak dále. Víte, mě někteří potkávají na chodbě, čtyřikrát se rozhlédnou, když je nikdo nevidí, tak mě plácají po zádech a říkají, my ti hrozně fandíme, nebo já ti hrozně fandím, ale já tu platu potřebuju. No. Hmm. Je to šíleně tristní, ale zkus mě pochopit, říká, já to samozřejmě lidsky pochopit dokážu, snažím se jim vysvětlit, že to je sebevražedné, protože zejména, když jim není, já nevím, 65+, tak se jim opravdu může stát, že nakonec budou vyhozeni z kola právě díky té neúspěšné politice a budou si muset nějakou tu náhradní profesi hledat a tak dále a bude to pro ně existenčně velmi nepříjemné. Že ne každý má v sobě dost, já nevím, kuráže, nebo jak to nazvat, osobní integrity, aby tou cestou šel. Oni jsou pod různými tlaky, já nechci vynášet nějaké detaily. Dokáže si asi posluchač představit, že kdo drží peníze, no tak má spoustu nástrojů, jak si některé věci, tak říkajíc, vymáhat. Ano, vynutit. Nebudu zacházet, tady to se nehodí, ale vím o tom hodně a je to někdy velmi tristní. Co říkáte zase na názor další části vašeho členstva? Taky jsem se bavil s staršími, popravdě řečeno staršími členy KSČM a ptal jsem se jich na jejich názor a byl jsem překvapen. Já ho budu prezentovat. Oni tvrdí, my jsme tady od 90. roku, my jako komunisté, mi říkali, to nemyslím na sebe, mluvím teďka, to, co mi říkali, tak to interpretuji. Tak my jsme byli v jakémsi getu. Nikde jsme se v médiích neobjevovali, nikdo s náma nemluvil, nikdo s náma nechtěl dělat koalici. My jsme si připadali celá ta desetiletí jak prašiví psi. A teď najednou jsme v televizi velice často, nebo naši představitelé, máme velmi důležitou roli ve státní správě, tedy u vlády, protože máme páky na tuto vládu, když jsme jim dali důvěru. Takže v podstatě jsme spokojeni. My jsme dosáhli toho, co jsme nedosáhli ani jednou do této doby od 90. roku. A na moji otázku, pane místopředsedo bývalý, a co říkáte na ten sestupující trend voleb, výsledku voleb? A oni říkali, no to je právě daň za úspěšnost, protože my jsme teď úspěšní, my jsme všude v televizi a to je ta daň. Tak co říkáte na tento názor, se kterým jsem se taky setkal? Tak protože nemenujete nikoho osobně, tak já tím pádem nemohu nikoho osobně ani urazit, tak mohu být poměrně otevřený. To je samozřejmě šílená mrákota. Šílená mrákota. To, že s námi vítěz voleb musí takzvaně jednat a že jsme se ocitli v pozici, kdy jaksi vláda by mohla mít parlamentní důvěru, závisela i na našich hlasech, to nepochybně svého druhu další krok z jakéhosi geta politického apartheidu. Nepochybně je to přeci objektivně také, nemá cenu to nějak snižovat nebo dávat tomu jiný smysl. Nicméně, každý takový pohyb přeci je výzvou zůstat suverénním subjektem, neschovat se někde v cizím stínu, využít této nové pozice k vlastní politické iniciativě, která znásobí, řekl bych, vliv strany na veřejný život, na politiku a tak dále. Ale přesně to se neděje. Tohle se přesně neděje. A já chápu, že, já jsem to říkal před malou chvílí, na někoho to působí magicky, že jak si jsou jisté tváře v televizi často, že s nimi ti moderátoři zacházejí způsobem, jako by se jednalo o ministry pomalu, jo? Že nic konfliktního jim nepředhazují, jsou k ním velmi konciliantní a tak dále a tak dále. No, to neznamená přeci, že jak si Česká televize teďko dá na názor Komunistické strany Čech a Moravy. Česká televize je velmi vyhraněná ve svých pozicích. To bohužel znamená něco jiného.
že České televizi vyhovuje, když tam někteří lidé i za statutárně za to radikální levici říkají věci, které té České televizi až tak nevadí. Že to řeknu hodně diplomaticky. Ano, to jste řekl hodně diplomaticky. Když mě pozvou na televizní obrazovku, tak mnohdy jak si se mnou tam vede nějaký boj a já jsem na to hrdý. Já si myslím, že když jde člověk z radikální opozice do takového média, tak tam má jít bojovat o něco a že bojují s nimi ty moderátoři, ano, tak to patří k jejich povolání a já budu bojovat s nimi. Ale já jsem poměrně dlouho neviděl nikoho ze svých kolegů, že by nějak až tak bojoval na té televizní obrazovce. Takže je to velká iluze, jestli se někdo domnívá, že to je výhra. Kdyby to byla výhra, už by to bylo někde znát. A vy jste správně uvedl, že přesně ve chvíli, kdy i vláda teda potřebovala naše hlasy k tomu, aby mohla projít, aby mohla získat parlamentní důvěru, tak preference Komunistické strany Čech a Moravy nerostou, ale naopak klesají někdy ještě o 1-2% níž, než jakých výsledků jsme dosáhli ve sněmovních volbách v roce 2017 a mnohdy oscilují někde kolem toho procenta, které jsme získali v komunálních a senátních volbách, čili tady jaksi praxe je kritériem toho, co pravda je nebo není. A kdo to vidí, kdo si namlouvá, že to jaksi je lepší, tak si bohužel že do kapsy. No. Další té záležitost, a to by mě velice zajímal váš názor, česká veřejnost je velice citlivá na mzdy, abych tak řekl, nebo na náhrady, platové náhrady našich politiků. Teď by tam ve sněmovně soud dali návrh SPD na to, aby se zmrazily příjmy do roku 2021, to znamená do konce tohoto volebního mandátu nebo období, do konce tohoto volebního období na té úrovni, jaké jsou dnes. Při tomto návrhu ve sněmovně poslanci KSČM nezvedli pro tento návrh ruku jako jeden muž. Oni se zdržovali. Jak si to vysvětlujete, pane Skálo? Proč? No, vy mi dáváte. No, víte, to jsou fakta. Tomio Okamura je líčen některými novináři, ale lidmi jako Jiří Dolejš, jako divné, jako nějaký fašista a ultrapravičák. A Tomio Okamura se jednoznačně vyjádřil způsobem, který vy jste tady reprodukoval. Člověk by očekával, že poslanci za radikální levici jsou nejhlasitěji bojovat proti tomu, aby se poslancům a vůbec státním papalášům, abych tak řekl, zvyšovali příjmy do faraonských výšin. Pochopitelně, že to obrazu Komunistické strany ve veřejnosti velmi škodí. Velmi škodí a takové ty řeči, které já slyším po chodbách, že jako když budeme větší výplaty, tak můžeme víc odvést straně, no tak to snad ani nebudu komentovat. Je to ostuda a jestli prohráváme, víte, jestli já to řeknu tak, jestli prohráváme jedno z bytostně levicových témat politické povahy s politickými konkurenty, jako je třeba hnutí Tomio Okamury, jako je fanklub miliardáře zvaný ANO a i některé další, tak korunu všemu nasazuje fakt, že dokonce prohráváme na téma zvyšování zvyšování příjmů a všelijakých náhrad poslanců i jiných státních činů, ústavních a jiných státních činitelů. To je prostě ostuda, to se nedá omluvit, ať to nikdo neskouší. Teď jsem zvědav, protože tam je další návrh, který dali Piráti a oni se prezentují jako dobří, ale přitom i všichni Piráti by hlasovali proti tomu návrhu Tomia Okamury a jeho SPD. Na druhou stranu navrhli navýšení těch platů, když to tak budu hovořit lidově, všech těch činitelů nikoli o 20%, ale o 9%. A jsem, zatím se o tom nehlasovalo a jsem zvědavý, jak se k tomuto budou stavět poslanci, všech 15 poslanců za KSČM.
protože přece jenom navýšení těch platů o 20%, přitom, když se mzdy u pracujících lidí nezvedají, za to se zvedají ceny všech potravin a všech výrobků, teď se bude zvedat cena za plyn, za elektriku, tak se domnívám, že ten 20% to je svinstvo. A poslanci, včetně KSČM, dělají všechno proto, aby jednání o tom snížení nebo zmrazení tak dlouho zdržovali, až už na to prostě nebude legislativně dost času, no a začne platit o něj 20% navýšení. Tak co byste doporučil tady z tohoto místa z rády a vašim poslancům? Myslíte si, že aspoň zvednou ruku pro to zvýšení o těch 9%? Já nevím, jestli pro to zvednou ruku, to nehovořil jsem s nimi o tom, ale co bych jim doporučil? Já bych jim doporučil, aby i v této otázce, na kterou jsou lidé velmi citliví a chápu proč, zaujali nejradikálnější stanovisko ze všech. Nejradikálnější a zdůvodnili ho nějak. Já chápu, že tam byl ten automatismus, který snad si za Kalouska byl zaveden a ten, diskutuje se o tom. Já netvrdím, že poslanci mají na věčné časy stejné výplaty, ale musí tato otázka být řešena způsobem, který je pro širokou veřejnost, zejména tu, která má hluboko do kapsy, přijatelný, srozumitelný, nepopisuje. A první, kdo musí bodovat na toto téma, jsou komunisté. A to se neděje. A nedělo se to právě při tom návrhu SPD, protože proto nehlasoval téměř nikdo ze sněmovny. Bohužel. A když si uvědomíme, že voliči levicových stran jsou lidé, kteří mají opravdu, jak se správně řekl, někdy finanční problémy, musíme si uvědomit, že máme 4 miliony exekucí na 10-milionový národ. Jo, takže to je opravdu velmi citlivá otázka. No a tady ten radikalismus levicové prolidové strany totálně ze strany KSČM poslanců selhal. Bohužel. Těžko s vámi budu polemizovat. Pojďme, Vladimíre, možná nějaké jiné téma, protože oba cítíme, že to je špatně. Pokud bychom měli 2 hodiny hovořit o tom, co všechno je špatně z tohoto hlediska, tak asi ničemu nepomůžeme. Dobře, jasně. Ono se jedná o to, že to je tak velmi citlivé téma. Já jsem čekal, že ten návrh, když jsem se na to koukal, takže ten návrh právě od vašich poslanců bude podpořen. Zeptám, přejdeme na jinou stranu, abychom se nedostávali do nějakých osobních potom záležitostí a tak dále. Vy jste založili další takovou skupinu Zachraňme památky. Jedná se o to, že tady je spousta pomníčků, vzpomínek na lidi, kteří položili život za naši republiku při druhé světové válce, a nebýt organizací, jako je Klub českého pohraničí, anebo teďka ta vaše iniciativa, já si myslím, že to je Zachraňte památky, nebo jak se to jmenuje. Já se vyjádřím potom, ano. Tak by se na to úplně zapomnělo, protože oficiální místa, a to mě teda velice zklamalo, vůbec rezignují i na takové osobnosti, jako byl armádní generál Ludvík Svoboda, a ten jeho památník se naprosto ty vrcholní politici vůbec nezajímají. A nebo druhá věc, pamatujeme se oba dva na ten teátr se sochou Ivana Koněva. Ano. Je to takto. My jsme parta, to je moje, bude mít 2 součásti. První, o čem jste hovořil teď závěrem. Víte, právě uplynulo 100 let od vzniku republiky. Já jsem se vyjádřil, nevím, jestli jste to viděl, ale možná někdo z posluchačů, ano. V Parlamentních listech po té, co to všechno skončilo, takovým kritickým zamyšlením nad, řekl bych, obsahem a zaměřením a akcenty těch oslav. Vyjádřil jsem se i tak, že nad dnešními papaláši, nad tím, jak oni to všechno vidí, člověka mrazí v zátilku. Víte, líčit 100 let naší republiky tak, že
blaze a ideálně bylo za Masaryka a potom až jaksi za Havla a jeho následovníků, je nehorázná demagogie. Skutečně nehorázná demagogie. Já jsem vůbec spoustu faktů, když bude zájem, tak si o nich můžeme povídat. A součástí té nehorázné demagogie je, že když už byla řeč o hrdinech nějakých, třeba boje proti fašismu, v celé té parádě kolem z tého výročí, tak přes cedník té cenzury dnešní prolézaly pouze postavy, v podstatě pouze postavy, které se potom takzvaně zapojili do takzvaného třetího odboje. To je prostě něco tak neuvěřitelného. Když o někom řekli, že bojoval proti fašismu, tak okamžitě následoval věta či odstavec, že no a potom jako proti komunismu a tak dále. No a s tím souvisí to, co vy říkáte. No, napřed pár čísel, no tak byli to komunisté, kterých zatklo gestapo první den po okupaci několik tisíc. Byli to i Sokolové a další, ale komunistů bylo nejvíc. Členové strany, k níž patřím já, položili, více než třetina z nich položila život v boji proti fašismu. Ten odboj neustal ani v průběhu a po Heydrichiádě, kdy odboj napojený na Londýn a tím ho nechci nějak snižovat nebo schazovat, byl načas paralyzován. Jediný předválečný poslanec, který padl v boji proti fašismu, se jmenoval Jan Šverma. Ano. Slyšel jste 100 let od vzniku republiky jednou jedinkrát jméno Jan Šverma? Já tady ne. Ne, taky jsem ho neslyšel a taky jsem si na něj vzpomněl. Tak a teď vám řeknu jiný ten. Já to uváděl i v těch všelijakých článcích i teď těch parlamentních listech. Víte, vůči rakousko-uherské monarchii, od níž jsme se teda po 300 letech žaláře národu osvobodili, byla ta česká televize a všichni velmi, velmi schovývaví. Byli k ním mnohem galantnější, k Francii Josefovi, jak všem těm císařům a tak dále, než k Číni, kteří riskovali život v boji proti fašismu, ale bylo to pod hvězdou srpem a kladivem. Za první světové války přišlo o život na téměř 200 tisíc Čechů, z velké části na frontách, ale také hlady v zázemí a tak dále. Nikdo to nenazývá zločineckým režimem, nikdo neříká, že Franz Josef byl masový vrah a podobně. A víme, že tento slovník se používá na naši adresu. Já jsem si dokonce dovolil užít jiného příkladu. Starší generace si bude pamatovat jméno Václav Kopecký. Václav Kopecký byl, řekněme, takový ostrý hoch. Ministr vnitra. Ne, on nebyl vnitra, on byl informací a byl... Jo, informací, to byl nosek. To nevadí. Václav Kopecký měl na starosti kulturu a tyto věci a informace. A byl to takový ostrý hoch, jako jo, někdy ostrý formulací. A teď si dovolím paralelu. Když bylo 100 let od narození Tomáše Garrigua Masaryka, psalo se jaro roku 1950. Velmi vypjatá doba. Studená válka na samém vrcholu a člověk nevěděl, jestli nepřeroste každou chvíli v horko. A tento Václav Kopecký napsal paperback na téma 100 let od narození Tomáše Garrigua Masaryka. Každému ho doporučuji si přečíst. Tam vysekl velkou poklonu Masarykovi za všechno, co vykonal pro vznik samostatné republiky i za řadu dalších věcí kolem Hilsneriány a tak dále a tak dále. A i kritické pasáže, vztahující se zejména k období první republiky, byly napsány kultivovaně a decentně. To nebyly sprosté útoky, to byly, řekněme, kritické výhrady k tomu či onomu, ale napsané jaksi slušně, v jakési proporci a tak dále. A tak já vždycky kladu otázku, kdy se najde jeden jediný český papaláš dnešní, který bude mít tolik slušnosti a kuráže a já nevím čeho, aby se vyjádřil třeba při nějakém životním jubileu k jedinému z československých prezidentů poválečných, kdy i toho Beneše se k němu chovají mnohdy velmi nepěkně. A právě Ludvík Svoboda k tomu nabízí tu nejjednodušší příležitost. Ludvík Svoboda přeci poprvé nasadil život v československých legií, se velmi zasloužili o vznik republiky. A přesto žádný z českých vrcholných činitelů dodnes za 29 let se nezmohl na byť somek toho, co Václav Kopecký za ostrého hocha a tak dále, učinil na adresu Tomáše Garrigua Masaryka, když zrovna uplynulo 100 let
od jeho narození. A teď k tomu druhému, když už mám takhle dlouho slovo, ta naše parta se právě teď konstituje ve spolek, přesně podle jaksi nového občanského zákoníku, je rozkročena velmi doširoka. Jsou tam lidé, například bývalý poslanec ODS, spolu s námi jezdíme po oslavách, řekl bych, významných bitev druhé světové války. Byli jsme ve Stalingradu, on se tak jmenuje, Volgograd, dva dny v roce, v příležitosti 75. výročí. Byli jsme v Kursku, pojedeme do Petrohradu, tedy tehdejšího Leďakovi Leningradu, u příležitosti 75. výročí prolomení té těsné blokády. A teď možná někoho šokuju. A teď, počátkem prosince, do Izraele, a sice u příležitosti výročí, řekl bych, kulatého výročí toho, kdy Československo, shodou okolností, ale nikoli náhodou, vláda, které předsedal Klement Gottwald, se zasloužilo velmi výrazně o pomoc státu Izrael při jeho vzniku. A dokonce žadci se cvičili tehdejší piloti a tak dále. U žadce bude vztyčen pomník ještě do konce roku, snad nebo počátkem příštího roku, který připomene tuto tradici. A my se chceme setkat s veterány a chceme se setkat s dalšími, řekl bych, protiválečnými, antifašistickými a jinými silami Izraele. A chceme s nimi spolupracovat i na tomto poli, protože to brutální lhaní, které v podstatě myje ruce nacistům a jejich všelijakým sponzorům a tichým společníkům, se bytostně dotýká pochopitelně i židovské komunity, protože ta utrpěla za války velké ztráty. A my se vůbec nestydíme za to, že hledáme spojence v boji za pravdu o dějina. I u seriózních prostě izraelských a židovských, mohli to tak říct, činitelů, vědců a tak dále. I proto tam jedeme. Bezprostřední spolupráce se bude týkat právě i toho pomníku. My tam chceme navázat jaksi spolupráci v řadě jiných otázek. Čili tento spolek má jednu jedinou potíž. Budete se smát, to možná posluchači také. Já jsem si pro něj vymyslel název, který se mi velmi líbil. Paměť a svědomí. Paměť a svědomí, a tak je to správně. To je velmi šťavnatý název, ale víte, co jsme s hrůzou zjistili? Že tento název si už zablokovala jakási parta lidí, kteří, jak jsem pochopil, naopak rádi dějiny přepisují a jsou někde z Jičína, nevím, jestli nějakou buchví, jakou činnost vyvíjí, ale bohužel ten název už jim patří. Mm-hmm. Zníme a nemůžeme najít něco takto stručného a zároveň vystihujícího to, oč nám kráčí. Já jsem třeba poslední verze byla, já nevím, živé ozvěny dějin. Pořád se nám to nesce líbí. Já mám prosbu, Vladimíre. Pokud by kdokoliv z posluchačů tohoto pořadu přišel s nějakým skvělým nápadem, budeme mu velmi vděční. Zavolám. Ano, vážení přátelé, pište na maily nebo SMSky s těmi, já to potom panu Skálovi, když tak předám. Já budu taky přemýšlet. My si osvojíme velmi rádi. A já řeknu teď třeba jeden námět, který se také odehraje. Víte, velkým svědkem autentickým toho všeho, co se dneska překrucuje, je, nebo byl, doktor Edvard Beneš. No. Edvard Beneš si užil hotové peklo ze strany takzvaných liberálních demokracií v Francii a Británii a nemá měnou i Spojených států, když se bránil demagogii, že tím, že má konstruktivní vztah k Sovětskému svazu a že s ním hledá i cestu ke spojenectví proti fašismu, takže jakýmsi agentem Moskvy. Ta demagogie se velmi podobala tomu, co dneska pokřikují sluníčkáři a všelijací Jakubové Jandové na adresu nás všech, kdo nějakým způsobem polemizujeme s tou rusofobní demagogií. A Edvard Beneš, zejména ve dvou svých spisech, velmi autenticky popisuje, jak strašlivé škody to napáchalo. A také v jiném z těch spisů koncipuje svoje představy o poválečném Československu, které musí být úplně jiné, než bylo do druhé světové války. A já mám takový závazek, jestli to stihnu, že napíšu jakýsi paperback na základě především dvou jeho spisů. A sice memoáru, které se jmenují Mnichovské dny. A v těch memoárech on mimochodem říká, že ten Mnichov nás
cynicky zcela vydal režimu nacistické genocidy a teroru na dlouhé roky, na desítky let. Nebýt toho, že válka dopadla, jak dopadla, tak jsme tu byli desítky let pod režimem nacistického teroru. A druhý spis se jmenuje Demokracie dnes a zítra a to je knižní vydání Benešových přednášek na Chicagské univerzitě od února do června roku 39, zdůrazňuji 39. On tam odjel z Británie, kde byl docela nechtěným představitelem krátce po Mnichově a neměl to tam snadné. A tam si koncipoval, řekl bych, program zásadního zlomu po válečné. On tomu sám říkal socializující demokracie. A já tu knížku mám moc rád a budu na jejím základě prostě popíšu celý ten zlom poválečný a řekl bych, dám přes čumák tak trošku těm, kdo i dějiny takzvané třetí republiky, tedy 45-48, przní, že úplně k nepoznání. A já si myslím, že třeba o tom říct si pravdu. I to bude příspěvek našeho spolku, který hledá ten správný název, ale bude se registrovat, bude mít výbor na velmi široké bázi, politické i zájmové, profesionální a tak dále. Jsou tam podnikatelé, jsou tam politici, jsou tam europoslanci. Je to velmi zajímavá parta a táhneme za jeden pro vás ve velmi správném duchu. Tak a já tady mám na závěr našeho první hodiny našeho povídání hned jeden návrh. Napsal nám ho náš pracovník Lubomír Ajmut, který napsal velmi krásně. Já bych ten název jenom rozšířil. Pravda, paměť, svědomí. Já upřímně děkuji. Luboši, jestli nás posloucháš, slyšíš dobře, protože ten název, co vymyslel, říkám, je to náš spolupracovník ze Svobodného rádia, tak je naprosto perfektní, aspoň z mého hlediska, tak já nevím. Je to skvělé. Napište si ho. Je to skvělé a jenom, napsal jsem si ho hned, nejsem si jist akorát, jestli ti druzí nebudou namítat, že se to příliš podobá. Ne. Pokud to není naprosto stejný název, tak potom ten úřad, co to registruje, tak nemá oproti tomu vůbec nic. My jsme měli problém, když jsme chtěli nazvat Svobodné rádio, protože tady je už něco podobného, ale a je to pomalu, jestli je to Svobodný vysílač nebo Svobodné rádio, že by se to pletlo, ale je to naprosto odlišný název, takže nám to zaregistrovali jako spolek. A já si myslím, že jestliže tam to je paměť a to zaregistrované, jak se to říkal, paměť a svědomí, oni mají zaregistrováno. Tak a tady je to paměť a svědomí, pravda, paměť svědomí. Přesně tak. Já jsem to zapsal. Takže posluchači, moc děkuji a zkusíme to uvážit a prosadit. Děkuji. Dobrý, tak už nám tady chodí nějaké další SMSky. Já jsem právě, mě se to tady vyskočilo, tak jsem říkal, musím to hned říct, nebo bych na to zapomněl, protože mi se to taky strašně líbilo. Takže, pane Skálo, my si dáme teď 4 hodinky písniček, abychom si odpočali. Zase ozvu, zůstaňte připomenutí, já to tady stáhnu jenom na tom. A vy, vážení posluchači, můžete psát už teď SMSky, jak to děláte, a po 8:45 i volat do pořadu na 731 720 756. Takže já se budu, pane Skálo, za 4 hodinky opět těšit s naslyšenou. Je po přestávce, já volám pana Josefa Skálu, slyšíme se? Slyšíme se velmi dobře. Takže, pane Skále, ještě jednou dobrý večer. Hezký večer vám i posluchačům. A ještě, než se začneme povídat dál, tak já bych rád pozdravil přátelé a příznivce Svobodného rádia, zdali nás poslouchají do Tábora, kde dnes byl sjezd příznivců, přátel a rodiny Svobodného Tábora v kavárně, která nese název Kavárna Svobodného rádia. Takže jestli nás, vážení posluchači, slyšíte v Táboře, tak vás velice pozdravujeme. A ještě bych připomněl, že 17. ve svátek se sejdou rodina Svobodného rádia na Ostravsku, kde to pořádá paní Jana z Orlové.
Takže vy, kteří bydlíte poblíž, tak se s ní spojíte a můžete se tam přijít podívat. My hold vysíláme pořád dokola, takže se tam nemůžeme dostat. Tak, to bylo jenom takový vzkaz. A teď už tady mám první telefonát. Takže, pane Skálo, bude to na vás. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, u telefonu Jitka. Zdravím. Já mám tentokrát skutečně otázku na pana Skálo. Jestli jako člen strany může navrhnout vyloučení ze strany jiného člena. A mám konkrétně na mysli pana Jiřího Dolejše, který prostě dělá všechno jenom proto, aby se dostal na jaře v evropských volb do Evropského parlamentu. Děkuju moc krát a přeju panu Skálovi, že se uzdravil. Děkuju. Děkujeme. Ano. Naschledanou. Institut zrušení členství v našich stanovách. A je tam pro případ, že někdo vážně poškozuje stranu. Tedy dovedu si představit jeho uplatnění. To, že by Jiří Dolejš chtěl být v Evropském parlamentu, slyším poprvé. Já také. Nevím, možná má nějaké ambice jiné. Nemyslím si, že by tam byl zvolen, jak si na tu kandidátku někam vysoko. Ale nevím, to je pro mě novinka. Názor, který posluchačka vyslovila, slýchám kolem sebe poměrně často. Já nechci osobně být iniciátorem něčeho podobného z důvodu, který snad posluchači pochopí. Aby to nevypadalo jako nějaké konkurenční vyřizování účtů. Ale dokážu si představit, se komunisté v různých regionech a podobně mohou jak si usnést tak, že by si mohli něco podobného přát. A to si dokážu představit. Tak mám tady další dotaz SMS-kový a je to též v podstatě. Přečtu. Vážený pane Vladimíre a pane Skálo, pokud budete mít ve své straně takové lidi, jako jsou Filip a Dolejš, nikam se nepohnete. Teď jste tak říkajíc součástí vlády, to znamená, že byste měli protestovat proti různým paktům a istanbulským úmluvám, které jsou velmi nebezpečné pro náš národ. Víte, pane Skálo, jinak vám fandím a nevzdávejte tento boj, vám píše paní Marie. Děkuji moc, paní Marie. Každé takové slovo potěší a dobí baterky. Já jsem na to šel na dvou stranických sjezdech v souladu se stanovami a normami. Já jsem vyzval předsedu Filipa, prostě utkali jsme se o post předsedy, dopadlo to, jak to dopadlo. Jednou, až doba pomine, budu možná někde vyprávět, jaké všechny nástroje byly nasazeny pro to, aby to dopadlo, jak to dopadlo. Teď to dělat nebudu, protože by to straně nepomohlo, ale až to jednou udělám, tak polezou spoustě lidí oči z důlku. Tak já se jenom těším, že až to jednou uděláte, takže to bude na vlnách našeho rádia. Možná ano. Tak další dotaz. Dobrý večer, pánové. Pane Skálo, prosím vás o názor na to, že se v pohraničí pořádají přednášky o usmíření s Němci a o tom, jak byli Češi na Němce zlí. Při odsunu a nic o tom, co tomu předcházelo. Neměla by se vaše strana o tyto iniciativy zajímat a jít tak příkladem nám občanům? Děkuji, Alena ze Severní Moravy. Je to velice důležitá otázka. Plně souhlasím, sudeťácká lobby v české politice je velice vlivná a krůček za krůčkem se pokouší bagatelizovat děsivé zločiny nacismu vůči naší zemi a našemu národu a o to víc ostouzet lidi, kteří se nějakým způsobem fašismu postavili. To má svoje takové dávkování, už jsme o tom hovořili v první hodině. Víte, jestli se nikdo nemá slušnost zmínit o takových gerojích, v dobrém slova smyslu, jako byl Jan Švérma,
když je 100 let od vzniku republiky, ale tlachá se o kdejakém kolaborantovi a tak dále, tak to samo o sobě svědčí. Já osobně tou cestou se snažím jít. Je to jeden z motivů onoho spolku, který možná pojmenujeme, jak nám tady jeden posluchač navrhl. My jsme třeba, když paní Angela Merkelová pronesla ta děsivá slova, že Němci byli vyhnáni od nás a nemělo to ani morální, ani politické oprávnění, tak jsme uspořádali protestní meeting před velvyslanectvím Spolkové republiky Německo. Já jsem napsal takový dopis paní Merkelové, kde vyjadřuje zásadní protest proti podobným slovům, kde jsme ji vyzvali ke dvěma věcem. Za prvé, ať nepoškozuje vzájemné vztahy mezi oběma zeměmi, a chceli vstoupit světlým písmem do dějin vzájemných vztahů, ať učiní dva kroky. První, ať se zasadí o přijetí zákona, který bude trestat sudeťáckou lež, která zaměňuje viníky a oběti velice sprostým způsobem, tak, jako je v Německu trestána takzvaná osvětimská lež. A za druhé, ať se konečně postaví čelem k otázce reparací. Německo nám způsobilo obrovské škody a z reparací nám byl zaplacen naprosto hanebný zlomek. A všichni si tváří, jakože to pominulo a že už na to není doba a tak dále. My jsme tam paní Merkelové napsali, že Německo znovu bohatne i z českých rukou a mozků, bohatne z celé Evropy a i z okolních zemí, a je nejvyšší čas, aby se postavilo čelem k otázce reparací. A my chceme tu otázku reparací otevřít i v trošku širším kontextu. Dokavať se do Evropy nevalila migrační vlna, která jejímž podnětem, krom jiných, je to, že byly některé země splundrovány agresemi proti mezinárodnímu právu, tak ta otázka možná reparací připadala někomu vzdálená. Ale dnes, kdy se Evropané právem bojí, že by to mohlo ublížit nejenom civilizaci a kultuře evropské, ale možná by to mohlo mít i horší, vážnější následky, bezpečnostní pro lidi chodící po ulici, někde jako v případě no-go zon v řadě západoevropských zemí, tak najednou ta otázka, že někdo to způsobil a musí jaksi napravit, je lidem mnohem srozumitelnější. A já si myslím, že bude dobře, a máme to v plánu, když nastolíme otázku reparací za tyto válečné zločiny, které byly spáchány v posledních letech, a dostaneme se tímto srozumitelným, velice, řekl bych, hlediskem i k otázce reparací za škody a ztráty, které způsobila nacistická okupace naší zemi. Čili s paní posluchačkou Marií plně souhlasím a sám budu dělat vše pro to, abychom v tomto směru něco podnikli. Máme tady telefonát, dobrý večer, můžete hovořit a děkuji, že jste vydržel. Dobrý večer, tady Leoš, zdraví vás oba. A já bych konkrétní dotaz ke globálním paktům. Je to velice aktuální a chtěl jsem se tedy zeptat pana Skály, jestli by mohli ta jejich platforma Restart vyvinout určitou iniciativu tomu, aby vedení strany celá jasně řekl, že pokud by vláda nebo ten, kdo je v čele vlády, se nějakým způsobem připojil k těm deklaracím, tak by vypověděli důvěru vládě, protože jde opravdu o katastrofu a velice vážnou věc, aby to vedení strany řekl zcela otevřeně a nahlas, protože tam teda vládu Babiš zbírá body, ale vlastně hovoří o faktu jenom o migraci, ale nehovoří o uprchlících. Tak děkuji za odpověď a vám, pane Kapele, děkuji za pořady. Děkujeme, nashledanou. Já ten námět vnímám velmi vstřícně, ano. Posluchač má pravdu. Zase bych nepřekročil s tou hranici. Víte, mezi iniciativou nebo platformou Restart a nynějším vedením KSČM je takový vztah, nevím, jak bych ho zdvořile popsal. My přicházíme s určitými náměty a hlavní starostí není posoudit ty náměty, ale hlavní starostí je prohlásit, že jsme rozbíječi, rozvratníci, nepřátelé lidstva a tak dále. Čili obávám se, že náš hlas v tomto směru
přímo ve vedení KSČM některých konkrétních lidí a priori nebude vnímán nějak vstřícně, ale to téma samozřejmě je samo o sobě velmi závažné a je pravda, že by se k němu i platforma Restart měla vyjádřit. Předpokládám, že to učiníme, my se teď nějakým způsobem budeme konstituovat i organizačně víc v nejbližších dnech a pak chceme zaujímat stanoviska k věcem, k nímž se v České republice náležitá stanoviska nezaujímají, ať ze strany vlády, tak ze strany opozice a ostatních řekněme politických sil. A toto nesporně je jedna z nich. Chci věřit, že naše stanoviska nakonec najdou nějakou odezvu i v parlamentní politice. Tak děkujeme za odpověď. Teď máme další otázku. Pánové, oba vás zdravím. Jsem již v důchodu a ze zdravotních důvodů si již přivydělat nemohu. Za 47 let práce mám 9630 korun důchodu. Proto se divím, čeho všeho jsou dnešní nenažraní poslanci schopni. Měli by vědět, že dnes lidé žijí v garážích, po parcích a podobně. Nechci sundají ty růžové brýle a jdou se optat do podhradí. Váš posluchač Josef ze severních Čech. Díky za odpověď napsal. Tak, prosím, pane Skálo. Odpověď bude, že mě bolí u srdce, když slyším lidi vyprávět tyto své příběhy, protože nějak moje tvář je trošku známější už a já dostávám desítky podobných dopisů, kde mi lidé popisují existenční nouzi, životní past, do které byli vehnáni. A není to proto, že by byli na drogách, nebo že by někde hýřili a propili něco a podobně. Jsou to příběhy, které jsou podobné tomu, co právě zaznělo. A mě o to víc dráždí a irituje, když slyším od politiků, bohužel i od levicových politiků, takové ty hloupé fráze typu lidem se daří jako ještě nikdy, takže ono vlastně se nedá nic dělat, musíme počkat, až bude nějaká krize a pak se uvidí. Tak to není prostě. V této zemi žije spousta lidí neuvěřitelně nedůstojným způsobem. Když si uvědomíme, co všechno tato země už uměla, co všechno už měla, co všechno už vyráběla, jaké místo měla na světových trzích, co všechno lidem dokázala zajistit. A dnes jsme obklopeni i podobnými příběhy, tak je to strašlivé vysvědčení pro dobu, ve které žijeme, pro lidi, kteří nám vládnou, pro tu děsivou závislost na zahraničním kapitálu a moci, v jejich rukou jsme v podstatě kolonií, a pro ty děsivé, naprosto nezasloužené příjmové a sociální rozdíly, jejichž nůžky se rozevřely i v naší zemi. A když někdo tlachá, že to jsou mandatorní výdaje, že nesmí růst a podobně, tak já vždycky dávám zapravdu těm, kdo říkají, že měl by si možná zkusit žít sám za těch 9500, nebo kolik to říkal posluchač. A možná, že by se zastyděl a možná, že by pochopil, že brát lidi jako účetní položky a si ignorovat, že tečou jinde desítky a stovky miliard do všelijakých tunelů a nebo dividend kam si do zahraničí, ale nevidět člověka jako příběh, prostě jako bytost, která má prostě svá lidská práva, která musí mít svou důstojnost, zajištěnou svou existenci. Nejsme v žádné válce. Není to tak, že bychom tu měli velké přírodní pohromy. To jsou naprosto neomluvitelné věci a my je musíme konfrontovat, souhlasím. Já jenom připomenu, že podle norem OSN v České republice žije téměř 1,5 milionu lidí na hranici nebo někteří z nich i pod hranicí chudoby, tak, jak je to stanoveno normami. Mám tady další, takže se nám tak všem úplně dobře nedaří. Tady další SMSka. Dobrý večer, pánové. Navrhuji název spolku Svědomí v naší paměti. S pozdravem, Josef Tauchman. Hezké, děkuju, další dobrý námě, děkuju moc. Tak já teď jemu další telefonát a prosím Jendu z Opavy, aby zavolal, až
já ho potom vemu, teď volá několik lidí najednou, takže to, to nejde. Takže prosím, můžete hovořit. Dobrý večer, tady je Tomáš z Ostravy. Chtěl bych, měl bych takový námět a možná i dotaz na vás oba dva. Každou chvíli slyším ze všech stran něco o nějakém neomarxismu, euromarxismu. Já nevím, mně to přijde, že se jedná spíše o nemarxismus. Nebylo by dobré udělat nějaký pořad, ve kterém by se tyhle pojmy objasnili, případně se sdělilo, co to má společného s marxismem nebo ne? Můžeme se s panem Skálou domluvit, z naší strany žádný problém nevidím. Můžeme dát celý pořad, to nemyslíte? Můžeme. Jestli redakce takový pořad pořádá, velice rád se ho zúčastním. Nejsem si úplně jistý, jestli přece jenom širší posluchačská obec je až tak zainteresována na tomto tématu. Ale já stručně, když dovolíte, zaujmu stanovisko hned. Takzvaný neomarxismus je hloupá nálepka. Hloupá nálepka dvojím směrem. Za prvé od těch, kdo se snaží svést vinu, například za politiku Evropské unie, která je politikou kapitálu, s marxismem nemá absolutně nic společného, je politikou přesně opačného sociálního pólu, ale protože se dopouští všelijakých reglementací, buzerací a tak dále, omezuje lidské elementární svobody a práva a vnucuje nám všelijaké střeštěné nápady, tak někteří pravicoví činitelé tvrdí, že to je v podstatě socialismus, že to je neomarxismus, protože každý, kdo cokoliv reguluje, přeci je levičák. To je naprostý. Druhé význam jakoby toho neomarxismu se vztahuje k lidem, jako je třeba Jiří Dolejš, to znamená lidem, kteří předstírají, že jsou marxisty, žádný marxisty nejsou a motají do toho, kde co, a dělají nám v podstatě ostudu, ale oni se buď sami označují, netvrdím, že to přímo Jiří Dolejš, anebo je někdo označuje za neomarxisty. Jedno a druhé je nesmysl. Všichni, o kom se říká, že jsou neomarxisté, nebo nikdo z těch obráceně řečeno, nikdo z těch, o kom se tlachá, že jsou to neomarxisté, marxistou není a 99,99 třetin z nich se za marxistu ani nepovažuje. A to ani náhodou, ani vzdáleně. Čili je to hloupá demagogie. Tak máme tady další SMS-kový dotaz. Dobrý večer, pánové. Která vláda má největší podíl na tom, že jsme zemí plnou montoven a skladů? Jinak pan Skále je člověk, který má zdravý selský rozum. Velká poklona. Věrný fanda Svobodného rádia Michal z Brna. Tak která ta vláda asi to má nejvíc na triku? No, mají to na triku... Všechny. Především takhle, tak mají to na triku vlády, které spáchaly na loupech tisíciletí. Vlády 90. let, které vydali dílo generací, kolektivní investici, práce, úspora, odložené spotřeby, táhnoucí se často až do 19. století, vydali buď úplně zadarmo, nebo za naprosto nemravné podhozené ceny všelijakým šedířům, ať už domácího nebo zahraničního původu, a zbavili nás ekonomického vlastního zázemí, změnili nás v gastarbeitry na vlastním území a vykleštili v podstatě i věcnou strukturu naší ekonomiky, kdy přes všechny slabiny, které to mělo a měly objektivní, subjektivní příčiny, tak tě nechtě, byli jsme prostě producenty a vývozci investičních celků na klíč. Veškerá vysoká přidaná hodnota, která v nich byla vtělena z práce českých rukou a mozků, se vracela zpátky k nám a byla distribuována tak, či ona prostě v zájmu celé populace. Byli jsme výrobci, byli jsme mezi někdy jedničkou, někdy mezi prvními třemi, pěti subjekty na světě ve výrobě tramvají, trolejbusů, lokomotiv, železničních vagónů, některých typů nákladních vozů a mohli ještě dlouho pokračovat. Byli jsme výrobci špičkových textilních strojů, u nás vznikly tryskové stavy. A můžu pokračovat, byli jsme výrobci jaderných elektráren, mohli pokračovat velmi dlouho, to všechno z velké části
se někde si vytratilo, a nebo to nějakým způsobem přežívá, ale je to maličké torzo. Existuje skupina, máme moc rád, regionálních historiků, kteří zpracovali studii o 2568 podnicích, které zanikly, úplně byly prostě zrujnovány za té privatizační vlny. To je zločin gigantických rozměrů. Gigantických rozměrů. No a tak posluchač si může doplnit, kdo nás vládl od roku 90 do počátku tohoto tisíciletí. Vystřídali se víme kdo. No a bohužel to dovedli, tam to dovedli. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, srdečně zdravím. Já bych chtěl pozdravit Pepu Skálu, tady Pepa z Prostějova. Já zdravím po tebe. A zdravím taky vás, pane Vladimíre. Já bych chtěl poprosit, kdybychom mohli mluvit chviličku o názoru pana Josefa Skály o tom, jaký má názor na vlastenectví. Já v současné době stále cítím takovou tu dehonestaci vůči těmto vztahům, vůči těmto společenstvím. V poslední době to vychází tak, že Český svaz bojovníků za svobodu například je šíleně potahován a šíleně teda zoslouzen. Jsou proti němu dělaný různý takový akce. Já bych chtěl poprosit, Pepo, prosím tě, řekni nám něco o tom, jaký je názor na vlastenectví, jaký máš na to názor a jak by se daly tyto věci nějakým způsobem vhodně řešit. Děkuji moc a zdravím srdečně. Díky za krásný dotaz. Já zdravím jmenovce Pepu do Prostějova, to je z doktora Lišku, skvělého vojenského lékaře, který už je zasloužil k té otázce. To je poznatel dlouhé diskuze. Lenka Procházková, nesmírně odvážná a moudrá žena, která prošla za mladá úplně jinou životní cestou než já, a tím víc nás si možná rozumíme a my si sice vykáme, ale máme k sobě takový starosvětský pěkný vztah a často spolu stojíme na jedné tribuně a burcujeme proti hrozbám této zemi. Vymyslel nedávno velmi pěkný pojem, že bez vlastenectví, jaksi vrytého hlubokého a myšlenkového světa člověka, se člověk stává duchovním bezdomovcem. To je mimořádně výstižná formulace. A naše vlastenectví, respektive ten děsivý úpadek, řekl bych, vlasteneckých hodnot a motivů napříč zejména politickou sférou, mediální sférou a bohužel pod jejich vlivem i určitou částí populace, má samozřejmě svoje pohnutky, někdo to dělá schválně. Národ, země, které ztratí pocit vlastní identity, hrdosti na to, z čeho vzešli, na rodokmen, který za nimi stojí, je samozřejmě velmi snadno manipulovatelný. Stává se velmi snadno hříčkou politických všelijakých čachrů a intrik a tak dále, což je bohužel náš případ. A pokud jde o ty příčiny, nebo řekl bych, z čeho se to narodilo, já jsem hluboce přesvědčen, že to začalo v době, kdy listopadu 89 se začal uplatňovat neuvěřitelně sprostý dvojí metr na to, co nás do té doby. A skutečné hodnoty, pokud je reprezentoval někdo, kdo tak či onak měl svoje i důstojné místo v předlistopadové době, tím nemyslím, že musí být nějakým funkcionářem, mohl to být bojovník proti fašismu, který se řekne socialistickému krédu, tak tyto lidé byli soustavně ostouzeni, bylo jim pliváno do tváře a tím byly znehodnoceny elementární kdybych, předpoklady vlasteneckého postoje. A dokonce, a to bylo na to nejstrašnější, vzpomeňte si, kdo to zažil tu dobu, jak bylo v módě u lidí, kteří za socialismu i dosáhli poměrně solidní kariéry,
zcela cynický stav ve své minulosti tak, že já jsem to dělal kvůli kariéře, já jsem vstoupil do komunistické strany, já jsem chtěl dělat kariéru. A to bylo považováno za plus. A za mínus bylo považováno, když někdo tento strašlivý kotrmelec neudělal. No, to přeci je škrt přes všechny morální hodnoty jaksi jiné. A s tím vlastenectvím to samozřejmě úzce souvisí. Jestli někdo si plive do vlastní tváře za mlada a plive do nám všem do našich tváří za mlada takovýmto způsobem a je za to honorován, je za to bonifikován, je za to vynášen do nebes prostě, označován za Bůh jako osobnost a vy všichni tušíte, o kom mluvím z tehdejších ministrů, co přeběhli v listopadu 89 a tak dále, tak pochopitelně to má naprosto destruktivní dopad i na elementární, řekl bych, základy vlastenecké sounáležitosti, hrdosti na vlastní zemi a tak dále. Ale to bych asi mohl pokračovat ještě příliš dlouho. Je to klíčová hodnota a je to hodnota, jejíž váha poroste. Tváří v tvář tomu, co se odehrává kolem nás, různým další kolonizací naší země pod onou čtvrtou průmyslovou revolucí a podobně. Pokud nebudeme usilovně pracovat na obnově vlasteneckého povědomí a hodnot, zejména u mladších generací, tak to budou mít velice vážné následky. Tak jdeme na další otázky. Dobrý večer, pánové, ve Špindlu náckům udělali taktéž pomník. Je tam něco o 30 mučených Němců a Wehrmachťanů a že pachatelé nebyli potrestáni. Pěkně jsem se divil, ti Češi ale byli zvířata, chudáci nacisté, ten šutr je směrem na vlek pláně na postranní cestě, píše Petr z Prahy, tak co na to říkáte? To je obludnost samozřejmě, to je neskutečná nehoráznost. A já si nedokážu představit, že by si tohle nechala líbit kterákoliv z mocností. Že by si Francie na svém území nechala stavět jakési památničky a pomníčky domnělého teroru vůči Němcům. Jo, protože pomsta francouzské populace vůči jaksi Němcům, kteří tam byli zachyceni koncem války někde a kolaborantům byla často velmi ostrá. Málo kdo ví, že například, když francouzské soudy poválečné řešily osud kolaborantů, takže byl popraven i jeden novinář. Ano, já jsem o tom hovořil také. Jeden novinář, který nikomu neskřivil ani vlas, nicméně velmi agilně si stranil jako publicista nacistické okupace a jejím zvěrstvům. A ta zvěrstva byla ve Francii nepoměrně menší než třeba u nás výjimkou Oradouru a tak dále. Ten teror byl menší. A byl popraven a někteří dokonce jeho kolegové se obrátili na generála de Gaulle, už byl prezidentem tehdy, aby mu dal milost. A de Gaulle to odmítl. Ta invaze, ta expanze, řekl bych, sudeťáckých provokací tohoto typu je děsivá. Státní moc na ní nereaguje vůbec, což je obrovské selhání a myslím si, že bude třeba se v tom angažovat. Zřejmě se do toho musí zapojit i náš spolek. My zatím hlavně obnovujeme pomníčky a památničky těm, kdo bojovali proti fašismu. Už jsme jich obnovili více než 10. Ale já skoro přemýšlím o tom, že se budeme muset angažovat i tváří v tvář těmto sprosťárnám, protože teda obrací vzhůru nohama největší tragédii prostě našich dějin. Já jenom připomenu, že nejenom ve Francii, ale i tady u nás při pražském povstání byl tady jeden novinář, myslím, že se jmenoval Kříž, který psal pro Němce a dokonce se zbraní v ruce bránil před našimi četníky a lidmi při boji o Československý rozhlas v Nehrých v Praze. Byl chycen po konci války, souzen a byl popraven. Takže i u nás, myslím, že se jmenoval Kříž, ale mluvil jsem o tom, ale přesně se to nepamatuju. Tak teď tady máme Jendu z Opavy, takže Jendo, zdravíme.
Zdravím tě, Vladimíre, a zdravím i soudruha Pepu, kterého jsem rád, že zastav je, protože rád ho slyším a vždycky mi to dodá trošku energie, protože mě, jak jsem to už kdysi tobě říkal v jiném pořadu, mě strašně mrzí, že ho tak odstranili, jako, že ho odstranili z funkce místo předsedy, přitom mohl kandidovat na předsedu, protože to, co se teďka ještě děje, to je hrůza. To je hrůza a já si myslím, že to je konec naší strany. Pokud komunisté naši a to nepochopí, že by měli Pepu Skalu dostat do toho čela, aby nám to trošku pozvednul, tu situaci, protože jinak já si to nedovedu představit, co potom ta naše strana jako KSČM, jak dopadne do dalších voleb. Protože tam jsou takové lidé, kteří, já nevím, kteří nemyslí na občany nebo na normální lidi, nebo co. Já si to podle sebe myslím, že jim jde jenom o koryta. Já nevím, jestli mi to Pepa Skala potvrdí, protože já vím, že je to těžké, protože on nemůže, i když už je řadový člen, už není ve vedení toho, no, ale je to blbe tak nějak brojit proti vlastní straně, no, ale je to fakt nebezpečné a mělo by se dělat všechno pro to, a hlavně komunisté, kteří to slyší, protože já jsem tež, jak jsem říkal, už na začátku členem KČP, tam máme tež dost komunistů, jsme vlastenci, tak by měli jsme proto něco dělat, aby to dopadlo dobře. To, tak a co Pepa Skala na to, to už je jeho věc. Děkuju a budu poslouchat dále. Naschle, zdravím. Ahoj, Pepo. Ahoj. Jendro. To zkusím rádoby diplomaticky. Víte, v roce 1921 se zrodila Komunistická strana Československa, a v roce 2021 budou, pokud nebudou dřív, volby do poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. A to nejstrašlivější, co by se mohlo stát, by spočívalo v tom, že právě rovných 100 let od vzniku strany by její nástupce KSČM přestala být parlamentním subjektem. Já budu brojit ne proti straně, já brojím za tu stranu. Já brojím za to, aby se toto nemohlo stát. A bez zásadních změn to bohužel velmi vážně hrozí. Tak a já tady mám další dotaz, je jich ještě pořád hodně. Dobrý večer, ten dolejš je na výplatní pásce asi nějaké evropské pornohodnoty, nebo co to je, nebo to je diagnóza? A Filip zcela ztratil se v reflexi. Vydržte, ten, kdo je schopen, je povinen. Petr, nakonec zelená louka. Bude-li mi zdraví sloužit, zatím to musím zaklepat, že snad ano, tak já nic nevzdávám, ale problém spočívá v tom, že ten čas pracuje proti nám. Já tady odtajním název vnitrostranické výzvy, kterou ten restart podepsal, respektive kterou navrhla rodící se restarta, kterou podepsalo těch už v tuto chvíli možná 1000 lidí. Tak teď nám to začalo ještě víc blbnout, než nám to blblo. Slyšíme se? Ono nám začalo vypadávat, ono to teda zlobilo po celou tu dobu, už je to lepší. Tak povídejte. Čas pracuje proti nám. Čím později se změna začne rodit, tím bohužel větší je riziko, že už může být pozdě. Ano. Je to tak. Další dotaz. Dobrý večer, pánové. Děkuji za skvělý pořad. Otázku na pana Skálu nemám. Jen nás s manželkou napadl název Pro pravdu a svědomí. Tato dvě slova se strašně těžko nahrazují. Tak třeba pro inspiraci. Hezký večer, Petr z Rosínova. Tak pro děkuju. Pro pravdu a svědomí. Tak tady mám někoho, kdo mi... Dobrý večer, je mě 40, žijí v Praze 12, sloužím u policie České republiky, vždy jsem volil KSČM. Jak mají mladí lidé věřit KSČM, jejich odstup od monster procesu v 50. letech, když paní Semelová se k Miladě Horákové vyjadřuje tak, jak je známo. Před rokem jsem přes její jméno málem KSČM nevolil, nakonec jsem jí vykroužkoval. Klidný večer. A ještě dodává.
Průměrná mzda v České republice je v podobné výši, jak například ve Francii mzda vymezující chudobu. Posluchač, co se ptal na význam pojmu marxismus, neomarxismus, doporučuji si přečíst od Ericha Fromma Obraz člověka od Marxe. A ještě tady je jedno. Takzvaná transformace byla realizovaná dle takzvané washingtonského konsenzu, více textilu než vyhlíkové. Mimochodem na konci 89. let v Podlí Kladno bylo zaměstnáno 2000 zaměstnanců. V době roku 48-89 bylo v Československu vyrobeno a exportováno 35 000 tanků. Tak tady mi píše ještě, abych se nebál a přečetl dotazy a komentáře. Píše mi to pan, počkejte, asi Jiří Neuberg. Takže pane Jiří, já nevím, jestli nás posloucháte pořád, ale já se nebojím nikoho a ničeho a čtu, co mi tady přijde a co uznám za vhodné. Takže, a mnohý to je velice ostré, takže nevím, proč bych se měl bát. Já se teda určitě nebojím. Takže, pane Skálo, prosím, je to na vás. Já se nebojím. Bylo to vysypálo moc, jestli něco vzpomenu, tak ne proto, že se bojím, ale že prostě si to nestihnu nějak, nebo jsem si to nezaznamenal. Tak Poldi Kladno byl podnik, jeden ze tří na celém světě, vyrábějící nejušlechtilejší typy oceli. Ano. Dneska jsou z toho ruiny, tuším, že po čtvrté nebo po páté se to někdo pokouší prodat za naprosto legrační sumu a stále to nikdo nekupuje. Je to hřbitov privatizační loupeže, strašlivé. Vladimír Stehlík říká, že dokonce, když ho přišli zatknout tehda pod jakousi zámykou podivnou, takže když se vrátil, tak z toho závodu zmizela hotová ocel, vysoce ušlechtila za nějaké desítky milionů marek. Možná dokonce to bylo snad trojciferné, ty miliony. A už to nikdy nikdo nedohledal. Je to typický příklad toho, prostě, co se stalo. Marta Semelová, nevím, jestli se k tomu mám vyjadřit, já vždycky Martu bráním. Marta je neobyčejně poctivá, pracovitá, zapálená žena, která není, proňme jí to, není jaksi procela. Marta je slyší natolik procela v mediálních přestřelkách. A když na ní nastraží nějakou past, ty novináři dělají to schválně, no tak ne vždycky se jí podaří zareagovat způsobem, který jaksi tomu úplně pomůže. Já nechci to dál komentovat. Věřím, že nemůže se hrát žádnou prostě až tak roli, až by. Já chápu, že to někoho může jaksi vytočit nebo tak, ale zkuste uvěřit, že Marta je člověk, který myslí smrtelně vážně. Člověk, který jehož myšlenky a činy jsou v souladu, tak bych to řekl. Já bych jenom dodal, pane Skálo, jestli dovolíte, já jsem to tady spletl, pan Jiří mě to opravuje, v nakladně v Poldovce dělalo 20 tisíc, ne 2 tisíce lidí, 20 tisíc lidí, takže díky za upozornění. Je to tak. No, Erich Fromm byl pozoruhodný filozof a psychoanalytik, asi není tady příležitost to nějak dlouze zkoumat. Ne. To nebudeme. Byla řeč o průměrné, jo, takhle, ano. No, ano, ta průměrná mzda u nás a minimální mzda v Německu a tak dále, to jsme mnohokrát přetřásali. Minimální mzda v Německu je vyšší, než je u nás průměrná, že jo, no tak a dokonce hodně. Takže to všechno je dáno koloniální postavení naší země. Ano. Ty stovky miliard korun mizí v zahraničí na dividendách. Podle vládní analýzy roku 8 až 9% HDP mizí jenom na dividendách. Takzvané reexporty nabírají na hovořil jsem nedávno s naším velvyslancem v Spolkové republice Německo na moji otázku, kolik z našich obrovských vývozů do Německa tvoří takzvané reexporty na naše hlavně tradiční trhy, jako je Čína, tak mi odpověděl, že 60%. Od nás to zboží odchází s marží, která nestojí ani za řeč. No a v desítkách procent z toho má zisk nějaký německý překupník. Ano. Takže to jsou prostě děsivé věci. Vnitropodnikové ceny mezi, co já vím, Volkswagenem a Škodovkou a podobně mezi matkami a zahraničními matkami, jak se tomu říká, a
českými tuzemskými dcerami těch nadnárodních struktur, to je další prostě lichva děsivých rozměrů. Jestliže se nevymaníme tady z toho, no tak pochopitelně, že budeme stále víc kolonií v soci Evropy. A vstoupili k nám čtvrtá průmyslová revoluce za nynější majetkové a naturální věcné struktury ekonomiky, tak ještě víc jsme tady bude slízávat cizina a nám tady přibylo 100 000 nezaměstnaných, které stát nebude, nikdo nebude mít peníze, jak alternativně zaměstnat, protože všechny peníze odcházejí do zahraničí. To je jednoduché. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. A zdravím i pana Skálu. Tady je Ivana učitelka. Já se omlouvám, že volám takhle pozdě, ale já jsem právě chtěla reagovat na tu Martu Semelovou. Už jsem jednou tady řekla, že paní Marta Semelová je pro mě opravdu odbornice pro školství, protože ona ví, o čem mluví a každý si může najít na YouTube její debatu na Praze 3, kde vlastně shrnula všechny podstatné argumenty. Jí se klade převážně za vinu, že obhajuje paní Mladu Horákovou. Já bych všem doporučila najít si velice dobrý článek od pana Břetislava Olšera na rukojmí.cz, který shrnuje celkovou kariéru Milady Horákové a myslím, že potom mnoho lidí získá zcela jiný pohled na tuto osobno. A jinak bych samozřejmě chtěla poděkovat za skvělý pořád a chtěla bych poprosit pana Skálu, nebo chtěla bych se zeptat na nějaké kontakty eventuální právě na tuto platformu. Já se omlouvám, neposlouchala jsem od začátku, takže pokud se opakuju, tak se omlouvám, ale chtěla bych se zeptat na nějaké kontakty na tuto platformu, kde se může eventuálně člověk dozvědět nějaké informace nebo přihlásit a podobně. To je asi tak všechno a každopádně, ještě jsem chtěla říct k jednomu dotazu, proč se dnes k KSČM tolik lidí nehlásí, no samozřejmě, protože ten oficiální program není levicový, nebo ta oficiální tendence není levicová, Skála a paní Semelová jsou, který já vidím jako nějakou budoucnost skutečně takovou, která by pro KSČM měla být, tak ti jsou vykreslováni jako stalinisté a je to prostě to nálepkování, tak to je. A tak, jak jsem vám psala, když jste se bavil s panem Martinem Kolarem a narazili jste na velkou říjnovou socialistickou revoluci, já jsem se ptala ten den svých žáků, jestli si někdo vzpomíná, jaké výročí 101. je dnes. Nikdo nevěděl vůbec nic, ale daleko horší zpráva, oni si nevzpomněli ani na výročí 28. října 1918. Takže to je za mě vše, už nebudu zdržovat. Děkuju, mějte se hezky a zdravím vás oba. Díky, naschledanou. Děkuji, já to zkusím stručně. Jsem rád, že paní posluchačka, která je také Marta má obrovskou autoritu mezi lidmi, které hájí a mezi učiteli, to mohu potvrdit. Byl jsem například účastníkem jednání, kde se sešli učitelé levicoví a přišel tam například předseda učitelských odborů pan Dobšík. A bylo vidět, že mezi nimi panuje velmi korektní, řekl bych, pracovní vztah a to je také znamení toho, že prostě to je tak, jak to má být. Pokud o paní Horákovou Miladu, víte, jsou témata, která dnes dost dobře nelze otevřít v celé šíři. Při té přesilovce, při těch emocích, jaksi přesilovce takzvaného mainstreamu. Samozřejmě, že příběh paní doktorky Milady Horákové není zdaleka tak triviální, jak se to dneska říká. Zdaleka tak není. A jsou tam věci, které jednou, až ti vážně opadnou, tak se o nich bude hovořit věcně, bez nějakého přehánění, nicméně jaksi, nebude se o nich mlčet. Tam je ten stín toho, že byla popravena. Kdyby popravena nebyla a proběhl standardní soudní proces,
tak pochopitelně by to všechno bylo jinak. Pokud jde o platformu, my zatím jsme ji si rozvíjeli vysloveně uvnitř strany, nicméně i ten tlak, že jak si mám, jako poškozujeme a tyhle ty řeči, tak na něj budeme reagovat tím, že se postavíme na zcela nezávislou pozici, dáváme dohromady webovou stránku a tam věci, které budou adresovány celé levicové veřejnosti a konec konců komukoliv jinému, budou normálně dostupné. Čili to je otázka několika málo dní, kdy to takhle bude. Kdo by chtěl přímo komunikovat jaksi interně, tak máme takového hlavního koordinátora té korespondence vzájemné, jmenuje se Stanislav Dušek, je z Chebu a má mailovou adresu Dušek bez diakritik zavináč, a protože tam se tež živí pojišťovácím, tak zaznamenáče má sloveso pojišťovat, ale bez diakritiky pojistovat, tečka.cz. Takže ještě jednou, Dusek, zavináč, pojistovat. Zavináč, pojišťovat, bez diakritiky, tečka.cz. Každý zájemce o seriózní debatu s námi se nás tam domůže obrátit a on jistě mu jde nějak vstříc. Tak bohužel, jsou tady další dotazy, a já teda vemu poslední dotaz, protože už přetahujeme, dostanu vynadáno od kolegů, že to přetahujeme, což nemá žádný rozhlasák rád. Nicméně ještě poslední dotaz. Dobrý večer, pane Kapale a pane Skála. Co říká pan Skála návrhu na přejmenování stanic Pražského metra jen proto, že vznikly za socialismu? Hlavně jim leží v žaludku stanice Pražského povstání. Neměl by se na tohle přepisování naší minulosti zaměřit spolek pana Skály? Název spolku bych otočil. Svědomí a pravda. Hezký večer, JR Praha. Svědomí a pravda, to je dobrý. No, pochopitelně, my budeme frontálně bojovat proti přepisování dějin, proti jejich prznění, že jsou až k nepoznání. A je pravda, že tato přejmenování křečovitá, jsou toho součástí. Co všechno stihneme, nevím, protože ta porce je obrovská, ale posluchač má pravdu, že i toto je třeba nějakým způsobem konfrontovat, zejména tam, kde ze jmen těch stanic vypadly nespochybnitelné výkony našeho lidu, našich spojenců a nespochybnitelné osobnosti. Plně souhlasím. Tak a já tady mám jenom, že nám paní naše kamarádka Jana z Českých Budějovic pošle recept na čaj ze skořápek ořechů, že to je, podporuje imunitu a je to i proti kašli a podporuje to činnost plic. Takže já to, až mi to paní Jana pošle, tak já vám to přepošlu na mail, jo? Tak. Budu se těšit, to se hodí. Děkuju. Tak a to by bylo pro dnešek všechno. Já vám, pane Skálo, děkuju, že jste si na nás udělal čas. Jsem rád, že jste už mohl hovořit a hlas byl normální. Jenom to skypové připojení nějak zlobilo. Já nevím, co s tím je. A tady to všechno mi ukazuje, že by to mělo fungovat, tak nevím, proč to přeskakovalo. A přeju vám, aby se vám v té vaše práci dařilo, především v tom spolku, ale hlavně, abyste se snažili vy, váš spolek a vaše platforma dostat tu stranu zase zpátky k lidem. Ona totiž od nich strašně rychlou kosmickou rychlostí utekla. To je náš hlavní závazek. Ano. Hezký večer, děkuji za pozvání. Takže mějte se všichni moc hezky, včetně našeho dnešního hosta, a přeji vám dobrou noc. A my teď si pustíme písničku a po písničce předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia.